Buďte pozdraveni, mé jméno je Smaren a já vás vítám u dalšího videa, tenkrát opět videa ze hry Europa Universalis 4 v naší Paradox Grand Campaign. A v minulém videu se nám konečně podařilo získat dědice, Heinrich. Bylo to opět z toho eventu, jak jsem tuhle odmítnul v prvním díle. Ale už jsem to fakt musel vzít, protože jako 67-letý Jarda je fajn, drží se ho, ale jako už by to bylo v háji, no. Takhle budeme mít teda dlouho regentskou radu, to je docela jasný, jo. Ale císařský ten bychom, myslím, že mohli mít, že oni nás budou moc volit, i přestože budeme mít regenta snad, teda. Uvidíme, takže zatím to vypadá celá dobře, jsou tady nějaký války, mě moc nezajímá. Já tady jenom rozpůlím tuhle armádu a pošlu to do Mnichova a zbavím se těch 2000 Tyrolčanů. A jinak mě napadlo, že jsme mohli asi dělat nějaký nároky. Tvoje do Zlatá hodnova na tohle má kory, to není něco jako dobrý. No, ona má na celý Maďarsko. No, je jasný, no, protože my jsme to od ní dobili, že jo. V té době. To není dobrý. No. No dobrý, no, tak budeme dělat claimy na tyhle ty a asi to nějak pak rozsekáme, já nevím, možná, že bych mohl jít třeba do Chorvatska, jako Chorvatsko, co to je? Janov, Modena, Lombardie, no, to nic není, nebo Benátky, jako, jenom Lombardie, dobít Friuli, no to vás chci vidět. No nic, tak já budu, jo, Liku bych si vzal, protože to nám zase trochu prodlouží moře a budeme na hranici s Byzantskou říší, což je takový, jako, no. Nic moc, ale dejme tomu. Ten trend ale zruším a použiju diplomata na Chorvatsko. Taky si uděláme claim na ne, Varast. Varast. No, Chorvatsko jsme asi celý, tam není problém. Jo, tak tady no, máme obrovskou přesilu, takže je to úplně v pohodě. Dokonce máme lepší lídra, oni mají 0-1, my máme 0-2. Oh. Dobrý, no, tak tady můžeme sledovat do toho, já takhle naběhnu do toho, do Tyrolska a ještě do Linzu tady. Tak, dobrý. No a dal bych stavit, já nevím, abych zase nebyl tak pozadu v tom tom. Hele, jsme teď napřed v administrativní, takže dám stavět nějaký chrámy. Je dobrý dělat, to nejsou peníze? Aha. Je dobrý dělat budovy jenom když jste napřed v těch technologiích, jo? Abyste se zase zbytečně s nimi nespomalovali, jo? Protože je to pak jako nepříjemný trošku. Tady jenom fabriku, nároky. Aha, ok. To nevím, jestli se mi někdy povede, aby jsem to toho dědice dostal, zaujímavým, že mě fakt nesnášej. No, já bych Polsky když tak zničil, že jo. By to zas tak nevadilo. Vy vypadněte o tom, teď vy se vrátíte hezky do Vídně. Tak, dobrý, no. Tak jakmile budeme mít klejmy na Chorvatsko, do něj jdem. A asi do Benátek půjdeme taky rychle. Jo. Tady tu věc s tím, že se vám může něco vylepšit a můžete si vzít víc za účelem toho, že dostanete trochu víc inflace, bych bral snad vždycky, jo. Kromě teda nějakých případů, kde byste měli zlatou měnu a fakt byste nechtěli překonat svůj jako limity inflace, ale jinak bych to fakt asi doporučoval brát v jakýmkoliv případě. Tak, ale já jakmile připluju do přístavu, můžu? Fak. Jsem k tomu nějakého dobrýho, my nemáme totiž moc tradice, takže pochopitelný, že takovej nic moc, ale aby aspoň měli nějaký lídry, když můžeme mít 4, že jo. Co papež? Vypadá to, jo, držíme si ty 2, to je dobrý. Máme 3 máme v té kurii, takže je to fajn. Tak, tady budeme postupně vždycky zpráskáme tyrolský. Nám to dává to nějaký skóre, nám to dává, že jo, nějakou, dokonce 5 prestiže, docela slušný. A ještě nějakou army tradition, jo.
Dostaneme malinko, malinko war exhaustion, ale my máme malinko, fakt jako, že se nebojuje na našem území, nikdo ho neobléhá, takže jsme úplně v pohodě, jo. No. Můžu hledat? Že jsou Přemyslovci, mě se nechce opustit. Ale můžu dát se pro peace, nemůžu, protože nemám diplomata, okay. Já bych tam asi už fakt naběh, jo. Takže 32 tisíce, slušný supply limit, teda manpower. Bych tam mohl naběhnout, no, ale asi tak daleko. Musel bych rozdělit tu armádu na polovinu a tak tam mít takhle ve dvou těch. Což by nemuselo být tak strašný, ale já nevím, no mě se nechce, já nevím, no, prostě se mi to nechce. Oni kdyby mi dali lídra, že jo, tak by to povolalo všechny ty moje, by to povolalo všechny ty moje vazaly, že jo, a bylo by to v pohodě. Teda ne vazaly, spojence, já jich mám hodně, že jo, no, mám 5 spojenců. A ty společně by to docela rozsekaly, že jo. Jo, máme claim na liku. Jo, tak já se podívám, musím, že dát separate peace. Možná Dwight, no. Se nechce. A jo, dám asi White Piece, jako ať si to Flandry vyřeší. Oni mě budou mít stejně dost rádi, si myslím. Ubralo jim to 30, ale furt máme alianci, takže je to v pohodě. Jo, máme claim na to Chorvatsko, takže já dám dělat ještě, my můžeme na všechny tři. Ne, Donji kraj. Počkej, Ancona. Aha. A Anconu zrovna někdo oblíhá. A počkej, ale je to válka přímo, ne, s Francií a Portugalskem. Jano. Aha, vy bojujete s Janovem a ona je ta Ancona jen tak vedla. No tak já si pak začnu dělat claim ještě na Anconu. Dejme tomu. No tak dáme dělat ještě claim na Benátky, když už. No, Ferrara. Venecia bude problém v tom, že mají prostě větší flotilu než my. A bude problém je překonat a mám si ještě 6 bárek. Bude problém porazit jejich flotilu, aby jsme se my mohli vůbec dostat do Benátek. Jo. Samozřejmě, kdyby se nám podařilo využít příležitosti a dostat se tam nějak, tak jsme v pohodě. No. Jinak nevím, no. Protože oni mají, tady mají 15 lodí, tady mají jednu, ještě mají asi 16 někde, jo. Nebo se můžeme podívat na Ledger vlastně. Jinak nevím, proč mě Brunswick urazil, když jsem jim ještě pomohl v jedné válce. Navies, tak total, to asi ne, no budou nahoře, budou nahoře. 34. Nemají sice heavy shipy, ale mají 34 lodí, jo. A my máme 19, jo. Je docela velký rozdíl. Takže to bychom neměli šanci. Jako co se týče flotily, jo. Že my bychom leda mohli zabrat takhle tyhle ty územíčka tady, jo. I přesto, kdyby nám Byzance dovolila přístup, nás na se moc nemusí. Takže. A tohle je fakt. Tohle je strašný. Nás všichni mají koryval, ale to Lucembursko je strašně vtipný. Já bych vlastně mohl si pak udělat claim na Lucembursko, že jo? Protože na něm můžu docela naboostit power projection na farmy. My jsme furt vepředu v těchhle, jenom v těch administrativních, no. Gilora si do Franko nevyhlásil válku Weimaru, OK. No a postavíme další temple. Na Moravě a jo, víc nevím, že. Dobrý, no a až budeme někdy třeba napřed v diplomatických, tak třeba konvertuju Vídeň na naší kulturu, aby se nařeklo. Už Ostmar, už. Uvidíme. Tak. Dobrý. No, mám fakt slušný příjem. Já se podívám, jestli nemůžeme najmout. A Holandsko proti Brabantsku, Anglii, Braniborsku a Brunšviku. Jo, pomůže. Uvidíme, asi pomůžu. Jo, teď nemám peníze, ale pak koukám, že tady jsou i nějaký lepší. Že jako prestižové je dobrý, ale
třeba ten na daně nebo na production by se mohl hodně hodit, protože nám ten příjem docela zvedne dost. Tak. Čím větší vy máte příjem, tím je lepší si dávat ty production a text modifier, protože vám to pak dává docela slušný peníze navíc. Že on se zaplatí a ještě vám dá něco navíc. Tak, Brunswick to, hele, tak uděláme to následovně. Můžu mít ty, ano, počkej, uděláme takhle. Vy půjdete někam do Norimberka a vy se rozdělíte a půjdete sem a vy půjdete někam sem. A hlavně nesmím nechat zachytit prostě svoje armády bez lídra v boji. Aby prostě neměl zbytečně ztráty a tak, no. Jo, ale Anglie prostě nemá tady území, takže bude těžký pro ně si sem dostat nějakou slušnou armádu. Nebo nebude to tak jednoduchý. 29:30 je, to není dobré, hezký. Někam sem za nima, půjdete sem. Jo, a oni nám zrovna zdrhli, tak budeme dávat. 28 půjdeme do Hanoveru. Ale my nám neměli ani utíct. Jo, dobrý. A Poláci jsou s náma? Oni zavolali Poláky, to je docela vtipný. A dobrý, jako jo, oslabíme, necháme oslabit Poláky. A oni mají slušnou armádu Poláci. Ale víte co, já jdu domů. Protože když jsou tady Poláci, který mají jako jídla armády. Jo, já mám sice samozřejmě silnější armádu než Polsko, to je jasný, ale jde o to, že já bych takhle mohl nechat Poláky oslabit a hned potom jim vyhlásit válku, co skončí tahle. Tak to uděláme. Tady pomůžu tak, jak můžu a jdu domů. Když teda 11 000 Angličanů, tam bylo ještě 26, no. Uvidíme, jestli to Poláci zvládnou. No, necháme oslabit a uvidíme. Dobrý, tak. Ale flotila je připravená. Ono by i stačilo třeba jenom zdržet. Jakoby tu, čekat, 20, takže ještě 3, tak uděláme 3 těžké lodě. Tak jednu zatím, no. Bych dělal pak těžký, no, ať to je. Tak, což je Byzance. Malé hoši. Zas dobrý, jo. Jako Theodosius i Kyra. Tu, 5 fire, jo. Ještě, že tady žádný fire ještě není v téhle době. Tyvado, Byza, wow. Jich je docela dost, hošku. Ještě jak přeskakujou, ne? Co to je? Byzance, Kastýlie, Brunswick, Braniborsko, Brabant, no tak jediný, co je silný, je Anglie a Byzance. No, jako. Ostatní země jsou poměrně slaboučký. A nevím, že má Anglie tolik spojenců? Má Byzance a Brabantsko? Jo, ne to kvůli tomu, že to dělal jako by někdo jiný byl na té straně. A oni dali jenom předali Anglii velení. Nebo je to koalice? Ne. Protože Breda, to podle mě byl Brunswick, ne, má Bredu. A oni to jakoby jenom dali tam. Ale Pomořanská a Flandry, pokud nebudou mít dědice, tak já dostanu ty, to nějich ten. Já bych mohl si dát claim title, no, ale já nevím, jestli jak to zase dopadne. Ne, jsou tady nomádi. Uvidíme. Tady Polsko, Holandsko, Brunswick, ne, Polsko-Holandska. No, vojska to docela dali. To. No, tady 30 000, jako hezký, Poláci, dobře. No, jenom bojujte takhle, já si s vámi pak vyřeším své účty. Tak, já se zatím, když už můžu do toho Chorvatska, že tu Ankonu claimnu, na Poláky můžu dát teda nějaký claim, nemůžu. No nic, tak hele, vy se posuňte do Gracu. Ne, aha, vy zase nemáte to. Vy se rozpůlíte, tahle armáda půjde sem, ne, sem.
A jakmile vyjdete sem, tak já vás pošlu do Gracu tu druhou část a rozdělíme to tam a pušneme. Jako tohle není hezký. Máme tři ty, no. Ještě staví se jedna těžká loď tady, nebo 23. Dostaneme ještě dva teda, dvě bárky. Na obchod lepší, ne. Dobrý. Máme Liberation proti Frankuany. Počkej, kde je Frankuany? Ale někde tady je, já, jo. Jo, kdybych nebyl ve válce, tak nic nemůžu o nich nárokovat. Protože oni na to dobytý nemají claim totiž. Teda nemají tam core. Jo. Tím, že abych jim to úplně zdojil, byli by tam rebelové a tak. Jo. No tak já pak můžu vyhlásit válku jako Imperial Liberation, no, což bych asi měl začít dělat co nejvíc, protože ono je to pak docela jako dobrý, protože já takhle můžu naboostovat tu svoji autoritu. Jsme na 47. To znamená, no kdybych dobil teď to Chorvatsko, tak si myslím, že můžu už dát první reformu. Zagreb nebo Varas, to je jedno. No Baden, že zavoláme, to je víceméně jedno, dobře. Tak Zagreb, tak jo. A jdete sem. A jenom tady jdu v menších počtech, abych mohl to. No víte co, ale vy půjdete do Trevisa a vy to tady dobijete. Že tady koukám, že do 10 000 Lombardů. A já chci je nahnat, hele, děláme to následovně, no, přesně takhle. Pojďte. Já je chci nahnat do těch hor, že jo. Kde jsou chorvatský vojáci? My jsme asi všichni mrtví, protože bojovali s tou Francií, tam ty Itálii. Říkat, hele, ale tak pojďte do Kern ten. Budete tam dřív? Tady půjdu zase do Friuli, ale to zase využijem, protože tady nejsou hory. Nejsou vůbec. No, 20%, tak vidíme. Savojsko, okay. Hej, už jdou na tohle. Okay, tak pojďte do Gorzu. Do Friuli. A tím ještě. No, celá. Koutoči do hor, nevím, no. Trošku hloupý, že jo? To je přesně, co jsem ale chtěl, aby udělali. Artistu nebo stabilitu ještě navíc? Jo, určitě trojitou stabilitu. Proč ne? Hodí se. Tak jo. Tři stability, víc peněz, víc všeho, úplně libovka. Tak, dobrý. Takže se můžete. Sem. Něco nehraje. Neumřeli mi nějaké matky? Ne, dobrý. Jo, ono to jenom nezakliklo všechny, OK. Pošleme do Modeny. A tady oddělím přebytečný. Ne, jo, to dělejte fakt, když budete moc, protože tak zbytečně dostáváte attrition a ztrácíte manpower, ztrácíte peníze, prostě není to dobrý, že? Je, až Castile mi dobývá Leon, OK, myslím se, že to třeba. Tak a někdo tady? Jo, oni ty bádenští budou tady, já ne. No, okay. Tak pojďte sem. A já potřebuju přístup od Francie, která mi to v životě nedá. Havsidi, co tady dělá Afrika? Ale, okay. A jak papež, no počkat, papež mi dá přístup, no? Že Modena ještě hra E, ve který já teda můžu chodit, ale, no, ale vy se vraťte do Vídně a vy tam půjdete do té Ancony. A rovnou, jo, a rovnou ta tisícovka se může vrátit, jo. Tak. Jo, ale počkej, já můžu ublehnout i tady tyhle, že jo, vlastně.
Modenu, tak jo, tak počkat. Tak ta tisícovka teda se vrací. Jsem vlastně jsem úplně zapomněl. Tak pojďte do Modeny rychlovka. Tady jenom hodíme Diteč. A jdeme do Lombardie. Tak. Opět Diteč. 7000. A jsou to hory. To není dobrý. To znamená, já pošlu tady všechno tohle. A nebo ne. Jo, ale dáme to sem. Jo, hele, vycházejí z hor, to je, co jsem chtěl. Já potřebuju je dostat z hor. Jedině v tom případě já můžu je porazit. Nebo, já nevím, já bych je asi mohl porazit, ale jelikož mám, jako, ta přesila není tak velká, abych já je porazil v horách. A nemám tak dobrýho lídra. Mám horšího, než mají oni. Znamená, že já potřebuji využít svoji početní převahu na místě, kde to nebude tak strašný pro mě. Dobrý. Teď už je to v pohodě, jo, já teď můžu pronásledovat a... Jo, oni pravděpodobně jdou do Lombardie. Tak máme moc tahů, to mi je jasný. Tady nemůžu ani se hejbnout. Tvá ty Baden by mohl ty 2000, jako proč ne, hodí se to. Agresivní, ježiš, no ale radši stavím diplomatickou, protože zrovna teď ta agresivní expanze nějaká bude. A kdyby tak málo agresivní expanze mělo tak velký dopad. Tak, super. Ani nestrácíme moc manpoweru, to je fajn. Tahle válka, no, jako vyhrávaj. Ale Poláci už dostali, ne? Jak na Polsku válku? Podle Nana. Tak, Polsko, Polsko, Polsko. Čat, Polsko. 11 tisíc, no to super. To je super, tady 7, než někdo budou mít tady 3. OK. Byzantici jsou tady dokonce, no. Jenom tady budu muset dávat asi bacha, jestli nepřijdou nějaký byzantský vládce. A zatím to nevypadá. Dobře, to na těch hranicích, tak to. Že bych mohl přesunout první armádu do Vídně, aby byla aspoň trochu blíž. No ale to je přesně co jsem nechtěl, to je podělaný Braniboři. Já nevím, co se to stará, když to ani není jejich válka. To je úplně jiná. To právě to je jiná válka. My každý úplně jinou válku, hajzlové. No i ještě si tam, zkus si tam mít, já tě mám takovou facku, že se z toho posereš. Jo, ale Pomořanskou, výborně. Zůstaňte tady, hoši. On má dva manévry, takže máme trochu lepší supply limity. On může procházet celým Českem, to je super už. Měl Libovka. No, ale víš co, teď dostaneš takovou facku, Branibore. Teď přijde Jarda, jak se jmenuje, Heidelberg, nebo něco takového. Gebhard, aha. Jaroslav Gebhard. A dostanete. A ještě Pomořanský by to mohl zvládnout sami, no. Ale já ne, já rád stack wipenu ty Branibory. Nikdy neuškodí, že jo. Donji Kraj. OK. No, už jsou tady nějaký ty. Nějaký byzantský. No. Naštěstí jsme to dobili docela včas. Ale. Neměli jste mě srát, Braniboře. Teď dostane takovou čočku. Takovou nehezkou čočku, ještě jsem nějaký síč prohrál, to bylo asi v tom Španělsku, ne? Se nedivím, že mi nedobíjí tu Bretaň. Byl docela vtipný. Jsme tam šanc? Nejsme. Tak jo, teď jste mrtví. Fajn. No tak se ani nesnažte mi něco zabít, prosím vás. Jo. Mi neříkejte, že máte absolutní šanci, teď taková převaha fakt už není normální. Ale
Dobrý, stáváme kardinály furt nový tady v tom, což je důležitý. Tak co je? Jako vím, že jsou to hory, ale znovu Jarda Gebhardt jako 3-1. No ten fire je tady ještě zbytečný, no, v téhle době, ale... Dobrý, no, vy můžete jít zpátky. Ty vole, Byzance posraný. Stáhnou. Myslím, že se stáhnou osmýho, ježiš. Nebojte sem. Tak to je jasný, že co? Si děláš srandu, že my je ještě porazíme? To nechám dodělat do toho té bitvy. Možná mi ještě pomořenská armáda pomůže. Co musím stáhnout, bohužel. Bych zbytečně o tu armádu přišel. Já mám pocit, že jako sice jsme bojovali dlouho, ale oni by mi stack wipeli. Ale tak pomořenský to zvládnou. Nebo aspoň zdržej do té doby, než přijde Jarda. Jarda Gebhardt. Tam tu fabricate claims, to se hodí, ale já teď už jsem pozadu v tom, takže to zase zkusím dohnat, když jsem nejvyvinutější země na světě. Okay. Ale když neplejtvám tím, tak teda to dělám. Tak jo, my jsme přišli asi o 2000, já to pak ještě doplním, to bude v pohodě. Jo, vy se už můžete vracet asi do Vídně, nebo ne, zůstaňte tady pro jistotu, tady zůstaňte. Ne, nebojte pomořančtí, jdeme na pomoc. Tak jo, robíme Anconu ještě a bude to v pohodě. No nic, já si to nechám na další video, doufám, že se vám tohle líbilo, pokud tam dejte like, dejte odběr, navštivte moji facebookovou stránku, moji Steam skupinu a já se na vás budu těšit u dalších videí, takže se mějte a čus.